No a přitom děláte nějaký workshopy, že učíte se takhle prát? Koho třeba? Úplně všechny. Učíme děti, učíme nevědomí, učíme český menšiny, prostě všechno možné, normálně jako veřejnost, jo, armádu, vojáky. Armádu. Všechno možné. To znamená, že to jsou nějaký kurzy v tom? My vždycky přejedeme jako za nimi na výcviky, třeba jako k té armádě, no a bereme prostě pro ně trénink, jo, takže prostě bojový sportu, nějakou fyzičku, říkáme jim, co by mohli dělat líp. A počkejte, to musí být pro ně zvláštní, speciálně třeba pro ty chlapy, když jsou u té armády a ty tam přijedete vy a říkají tam, ty jsi slabý jak čaj, čověče. Je to, začátku je to fakt hrozný, protože my vždycky na ty výcviky jezdíme s naší rodinnou firmou, já, brácha, táta, přijedeme a všichni nás mají jako za hrozný trapáky, protože na to úplně jako nevypadáme. Jako brácha je takový hrozně hubený, takový pravítko, táta je takový malej zakrslej a prostě když tam jakoby jsme... Jo, oni myslí, že místo toho přijelo nějaké vystoupení. Jo, mám někdy ten...